Já si pořád myslím, že by se člověk měl vracet ke svým kořenům, zapomínat na to, odkud pochází on a jeho rodiče, no prarodiče. Já jsem se sice narodil v Přešticích a přes 20 let života jsem strávil na Železní Rudě na Šumavě a teďka téměř 20 let v Klatovech, ale ty pravý kořeny mám tady kousek od Klatov na Švihovsku. Tady dole se pokusím přiblížit Švihov. Je tam poměrně známý vodní hrad, kde se natáčelo spousta filmů, pohádky, třeba Tři hříšky pro Popelku a tak dále. Neustále se rekonstruuje, opravuje. Jsou tady i hudební slavnosti, moderní hudby, i klasický. Můj tatínek pocházel tady z jedné vesnice nedaleko. Když to byl vystudovaný státní úředník, tak to byl pořád vesnický chlastník. Namluvil si moji maminku, která jsem jako pražanda jezdila takové z té lepší rodiny, když to tak řeknu, protože dědeček byl ředitel poštovní spořitelny, tak jsem jezdil na letní byt takzvaný a tady se seznámili a proto ty kořeny beru jako tady, protože tady ve Švihově na hřbitově mám pochovaný většinu svých předků, ať prarodiče, tak strýce, tety. Ještě tady v té vesnici mám strýce svého, který je bracha mýho táty, který mu táhne na 94. rok a furt jede pohodě, takže mu přeju ještě hodně let zdravíčka. Tady jsou krásné lesy okolo, jsou to kopce, tady to je Běleč, přes 700 metrů, bukový, dubový porosty převážně, jsem tam nějaký smrk a jedle. Vedle je to je Bělišovský les takzvaný, taky přes 700 metrů. Tady mezi těma lesama je vidět v dálce Čerchov. To je fantastický, protože já mám ten kopec hrozně rád a je fajn, že ho vidím tady odsaď. A tady vedle to je Doubrava, tam býval dlouhovojenský prostor, je to taky přes 700 metrů nad mořem. A okolo krásné lesy, prostě, který mám pro šmejděn, protože jsem tady od malička do puberty a potom s přestávkou zase teď spousty let prostě procházím to tady, mám to tady hrozně rád, takže to jsou kořeny mýho života tady a až za pár let zavřu oči, možná, že bych tady chtěl někde skončit jako ty moji předci. Nerad jsem ve městě, nemám rád města v Klatovech, kde žiju, prostě i když je to malé městečko, tak už to za moc nestojí, je to město se všem všude, se všema těma nedostatkama, takže mě to tahne vždycky sem spíš na ten venkov.